Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého další videa na kanále Dr.cz a dneska se podíváme po dlouhé době na The Lord of the Rings Online, což byla moje druhá nejúspěšnější série na tomhle kanále. Mám tady sice jenom 3 videa, ale první video už má 1400 shlídnutí, teď jsem na to úplně koukal a vzpomněl jsem si na tuhle báječnou hru. Jinak udělám na to přímo i playlist, myslím, že to třetí video můžete rovnou přeskočit, protože tam nejde zvuk, ale pokud byste hledali nějaké mise nebo něco, tak se na to samozřejmě můžete podívat. A já budu pokračovat na Hedzerovi, takže se připojím. A jak už se to načítá. Neskutečnou podporu, kterou mi dáváte u těchto videí. Vážím si toho strašně moc. A už se pomalu blížíme k 600 odběratelům, což je úplně neskutečný a já si moc toho vážím. Jinak pokud byste chtěli, abych natáčel nějakou jinou hru, můžete mi napsat do komentářů pod video. Samozřejmě se na to můžeme podívat. Ještě bych chtěl dokončit pár sérií, co tady mám rozehraných, abych to jakž takž ukončil. A mohl se vydat dál samozřejmě, pokud to někoho bude bavit. Tak, kde jsme minule skončili? John Brackenbrook. Jo, oni vlastně přepadli tu vesnici, to si pamatuju. Tak. Finish now. Reputaci jsme získali 300. Jo. Super. Tak, ještě tady máme. Jinak Aragorn tady není. Jo, tady si můžu vybrat, jestli chci nůž. Potom až splním ten úkol, jasně. Tak, pojďme tady ještě zeptat na Harry Greencorn, zelená kukuřice. Co si mám koupit? Mám si u něj něco koupit? Ne. Kapitán Brackenbrook byl mladý, když jsem ho naposledy viděl. Na jeho věk. Jo. Tak, nabereme tady pár questů. A pokud byste chtěli, abych ten příběh nějak jako rozebíral, tak mi napište do komentářů pod video, každopádně mě čistě zajímá jenom teď gameplay. A tady máme ukázaný, kam všude mám jít, takže tady, k té ovci. Pak tady mám jít dolů. A tady. Jo. A tahleta oblast se ten jmenuje Archet, pokud si dobře pamatuju. A už se těším, až se posuneme dál do další oblasti. Jinak se podívám, co máme v inventáři. Jo, to nemůžeme si vzít. Jo. Tak, dobrý, super. Tak, vydáme se k těm úkolům. Mám ještě nějaký tady nějaký úkol. Ne. Ale pojďme tady dolů. Tady. Dirk Moorbrick. Mrtvej. Pohřbívat. Tak je pohřbený. Tady je média, toho necháme bejt. Teď máme jít sem a pak dolů. Zautočí na mě, ne? Zautočí? To ta umělá inteligence je úplně super, tyjo, tady v té hře. Že jako zatím nic nedělá, ale... Jo, jinak my si můžeme zavolat toho... našeho strážce nějakýho. Jestli nám přidává nějaký bonusy. Můžeme si to přečíst. Jo, motivace. Děkuji ty a tady to poslední. Aha. Dává poškození všem, kterým to... Aha, teď nemůžu. Kam mám jít? Jo, tady. Taky mám někoho pohřbít tady. Jo, tady. Will Whitley. Ale! Uřuji ho k smrti. Použij všechno.
Můžeme ho vybrat? Ne. Ale pohřbíme ho. Tak, to bychom měli. A teď tady do toho máme jít, jo? Tady po té cestě. Will Whitley. Nate Whisperwood. Aha. A ty byli tady na té vesnici, jo, to si pamatuju. To je mi líto. Cože? Já se omlouvám, dámy a pánové, ale jsem se zase zvykl na to ovládání té hry. Je to úplně něco jiného, než když jsem hrál For Story. Pokud byste chtěli videa z For Story, stačí se zeptat. Když to bude někoho bavit, tak to milé rád natočím. Jsem zraněn. Tady jsou blbý pavouci. To je healing. A ta zbraň skoro nic neubírá, ale... Spíš ten dřev ubírá víc. Tak. Pavouk. A za ním je ten... Jo, jo, jo. Ale, to je nějaká truhlička. A kde máme pohřbít toho? Jo, tady je. Ty farmář. Ty máme sbírat věci. Jako ta hra je propracovaná na to, jak už je stará, jo, tak... Co, někdo jde po mně? Ne. Dobrý, už jsem myslel. Kam jsem to šel? Někam do podzemí. Ale, tohle si pamatuju. Ale ne. Tak pojď. Haha, jak řve. To je úplně hustý, ty animace toho zvuku. Pořádně, dej mu. Ale jako musím se přiznat, že dřív jsem tu hru pařil, tyjo, to bylo úplně super. Ani to nemíním stříhat, to bude takový ten gameplay čistě farmící, takže pokud to nikoho nebaví, tak to může rovnou vypnout, protože tady u toho fakt to stříhat nebudu. Tak chci mít klídeček, pohodičku, pěkně si farmit. Return home, jo. Já si můžu teleportovat. To je super. Jsem nevěděl, že tady ani jde. Uřuje k smrti. A vyhýluj se. Ale fakt by se mi hodil něco, co by jim ubíralo. Tak, musíme to tady prozkoumat. Tady to někam vede, ale... Ale jo, pojďme tady, je totiž jenom jeden pavouk. Dej mu! To je bojovník, tak. Když my jsme vlastně kapitán, nebo co jsme za rasu. Pokud si dobře pamatuju. Dej mu! Ještě! Tak. Tyve, těch pavouků je tady fakt hodně, ale... A tak aspoň se nalevlíme. A ten heal je fakt dobrý, jako.
To se mi na tom kapitánovi líbí. Ale nebaví mě, jak je tady hodně těch pavouků. A nevím, kam mám jít upřímně. A tady nic není. To jsou jenom tyhle pavouci, já to nevím, jestli ho zabíjet. A je to, že nemůžu vybírat, no to nejde. Tady v té hře asi ne. Přemýšlím, kam mám jít vůbec. Ta neskutečně mě to baví, dámy a pánové. Já miluju takovýhle hry. Co musíte levlit. Ty, ale jich je hodně. Toto nevím, jestli zvládnu. Čili jich fakt hodně. Ale jo, úplně na, úplně po pohodě. Umři. Tak. Pokračujeme dál. Tak těch pavouků je tady víc a víc. A už se třeba těším na to Minas Tirith, na Helmův žléb, na Isengard prostě. Že tyhle ty mapy tady fakt jsou pak budem bojovat proti Nazgulovi. A to se taky těším. Tak. Dej mu pořádně. Tak. Tohle je slepá ulička, nebo to můžu skočit dolů? Au. Evidentně jo. What? A já chci nějakýho Heralda, co bojuje se mnou. Je to tady takovej vůbec? Já ho zkusím dismissnout. Jo, ten už má meč, že jo. Ne, tak se mi to asi jenom zdá. Ale spadli jsme někam dolů. Prohledáváme jeskyně. A u toho se i levlíme krásně. O, tady je nějaký ten, ale ještě se podíváme tady. Jestli tady něco náhodou není. Ty co nesíme. Co to je za zvuky? A on nebojuje se mnou, jo? Tak nic. Už jo. Dobrý autoatak. Aspoň tady mám nějakou společnost. Se nebojuje, ale aspoň je tady se mnou, nejsem tady sám. Pořádně pinkně. Já tohle si třeba vůbec nepamatuju. A jako upřímně fakt nevím, co tady mám dělat, jestli mám tady zabíjet ty pavouky.
A nevím, jestli tady mám bejt vůbec, jako. Asi jo. Jemu. Jinak děkuju fakt za neskutečnou podporu, kterou mi dáváte. Je to úplně šílený. Já se teď podívám na mapu. Tady odsaď jsem přišel. Aha. Tak to nic, tak zkusíme jít sem. Tady je taky nějaký ten. A za chvilku budem 8. level. Jak tě tady furt zabijem. Já už mě to nebaví. Jak je to, jak furt tady jenom fightím. Vidíš, ne ta hra, že by mě nebavila, ale to fightění, tyjo. Je tady hodně těch brouků. Ale to něco jiného, když hraje to asi jako... Přijde mi, že jim ubírám míň teď. Si dám tohodle. Ten ubíral víc, myslím teda. O, tady je nějaký jiný pavouk, ne, to je foto sem. Nějaký malý pavoučci jsou tady. To máme zabíjet. Nevím. Ale kde to jsme? Ty jo. Taký velký. Ale já fakt ani nevím, jestli jsme tady měli být vůbec. Jo, my jsme to splnili, jo. Tak jsme tady asi měli být. Jo, doníst tašku, jo, jo, už to vidím. Tak, máme 8. level. Paráda. You know ability to write to basic steed. Aha, a my už můžeme... What the fuck? What? Co to bylo? Nevím. Ale tam je něco velkýho vzadu. Nějaký pořádný pavouk. Jinak napište mi do komentářů pod video, jestli chcete, abych týhletý hře pokračoval. Protože mě to velice zajímá, jestli fakt to chcete, nebo jestli to fakt budu natáčet jenom pro sebe. A každopádně, pokud byste ještě chtěli nějakou jinou sérii na mém kanále, co mám rozehrátou, po případě jinou hru. A tady je ten boss 9. A já mám healy, ty, na mě nemůžeš. Easy win, pojď. A tak to už máme v kapse. To ani kdyby se zbláznil, ještě se výhýlu jednou. Pro jistotu. Pojď, tady máš. Yes, výhra. Porazili jsme bose. Tak, a můžeme jít zpátky. Super.
Tak. Najít společenstvo, jo. Ale musíme pohřbít to farmáře, nebo? Ale tady není ukázaný. Zkusíme ho tady najít. Buried Whisperwood body. Whisperwood, to je někde tady, že jo? Aha, tady je. Tady ho máme, já jsem se ušiml až teď. Defeat. To vůbec nevím, co znamená to. Briggles Hides. To vůbec nevím, co znamená, dámy a pánové, upřímně. Jestli to je nějaký, ale... Ale už jsme s tím bojovali, takže... Že máme dva zabitý. Briggles Shides. Ne, Briggles Hides, to jsou prasata. Divoký, aha. Easy. Ještě musím zabít. Jo, Bristlehide, aha, to se čte Bristlehide. A já jsem si tady koukal, co, jak je to napsaný, a pak jsem si to uvědomil. Já se moc omlouvám. Aspoň, že jsou tady takhle blízko u sebe. Že nemusím hledat po mapě. Ale jak přepadli ten a vzali si toho... toho hrančaře, teď jsem zapomněl to jméno, já už jsem tu hru dlouho nehrál. Ty videa už jsou starý. Tak, ještě musím zabít jednoho. A ty jsi šel přímo do rány a teď umřeš. Což tak blbej. To a teď mám těch spelů víc, takže to je úplně super. Tak, máme splněno. A ještě musíme... Jo. Ještě musíme ho to pohřbít. A někdo snad tam hovořil o koni, že můžeme mít. No, nebudeme si ho všímat. To jsou nějaký pec nebo něco. Tady máme bagy, to já nechci. Tady nic takového nevidím. Můžete napsat do komentářů pod video, kde najdu něco, nebo jestli si tady to koně přímo musím kupovat. Tady něco je. Ne, tak to nic. Počkej, není to ten... Že se mnou může bojovat. Aha. Jo, on se mnou může bojovat, ten týpek. Jo, už to vidím tady vlevo, jsem si to ušel, já jsem to dlouho nehrál, já se strašně moc omlouvám. Ale já se musím fakt seznámit ještě s tou mechanikou té hry. Ne. Co je tohle? XP bonus jsem dostal nějaký. Mithril coin. Jo, tady to lootuju všechno. Tak to můžu prodat.
Kam musím jít? Tady. Tady je Nate. Leží tady. Mrtvej. A my ho pohřbíme. Tak, máme splněno úplně všechno. A teď se můžeme teleportovat zpátky domů. To je hustý, ty písmena. To je elština. Hezky! To jsem ani nevěděl, že se tady dá teleportovat. To nám ušetří spoustu času. Tak, vezmu si další úkol. Tak. How can I be of service? A tady je sekera. A to ubírá víc. Greetings. Sekera ubírá víc, tak si ji vezmem. Tak, máme tady další úkoly. Zajímavé, máme nějaký další úkoly. Tak. Jasně. Tak, a musíme jít teď. Sem. Jo, to si pamatuju. A to by se sem dalo jít, myslím, že... Když to tady projdem, ale nejsem si teď jistý. Jo. Tady by to mělo jít. Ne. Aha, tak to budeme muset celý obejít, jo. Tady to fakt nejde projít, takhle přes ten archet. Tady je brána, počkejte, počkejte. Jo, dá se tady jít. Hustý. Tak. Jo, jo, paráda. Máme tady zkratku. Ty jsi byl schovaný vzadu, ty hajzle. To bys mi pomohl. Ale jo, bojuje, bojuje, super. Už není tady jenom tak. Já jsem si říkal, že by tady byl jenom tak, to je nějaká blbost. Jdi do něj. Jsme 2v1, tyjo, no to je mnohem rychlejší, tyjo. Útok. A ty ho sám nezabiješ? No tak co, já se tady namáhám, já budu zabíjet tady další. Tyjo. Si rozdělíme role. Já ho můžu i vyhýlovat, takže no problém. Krát... Jo, už mi šel pomoct, tak cca na stejno jsme ho zabili. No to je mnohem rychlejší, tyjo. Aspoň nějakou damage dává. Jo, za chvilku budeme 10. level. Nebo 9. vlastně, 9. teprve. Jo, vymlátíme všechny ty pavouky tady. A už to jde mnohem rychleji, když nemá ten pasivní mod. Myslím, jsem si ho tam já tenkrát dával. Nevím. Pořádně mu dej. Jo, my si musíme dát tu sekeru.
Tak, máme sekeru. Pěknou. Ukaž, kolik bude ubírat. Ty vole. No tak to už je mnohem lepší. To jsou bomby. Takovou obří sekeru máme. Ale zatím jsem si nevšiml žádného člověka, že by tady byl. Nějaký, jestli to hrajou no, nějaký lidi, jakože nováčci, to asi těžko. Že to fakt jenom hrajou ty lidi, co už tu hru znají. Jsem měl kamaráda, co tu hru hrál. A to neskutečně bavilo. Kdo to úplně začne... Bali! Ne! Co teď mám s ním dělat? Aha, tady je vchod. Mám tam jít? Já tam mám jít? Tak tam jdem. Počkat, nebyli jsme tady už? Byli, že jo? No samozřejmě, to je tady, jak jsme spadli dolů. No jasně. Jsme tady byli napřed už. To nevadí, aspoň to tady mám prošlý už. Tu 68, pojď. Tak, aspoň se tady hezky projdem. Máme sbírat nějaký kokony. To ale už dáváme neskutečný damage. Fakt je trestáme. A takhle se lootují teda ty věci zajímavý. Jako baví mě ta hra, musím říct, že mě fakt baví. Už máme další level. Tak, ty kokony. No jo, pojďte pavoučci, na mě nemáte. A už se těším, až budou nějaký pořádní, třeba skřeti nebo něco proti nám. A máme hledat nějaký... page, jo. Jo, ale neskutečně mi to zrychluje ten pomocník tady, nebo jak mu mám říkat. To je můj mob. Tak, tady je další kokon. Used to make haste. Aha, jo, to je nějaký ten jiný úkol. To pěkně, pěkně, pěkně ubíráme. Podívám tady, jestli není nějaký kokon. Co je tady to? Kolik starterů Euruch Toolbox. Jaký toolbox? A tady to ne, tady nemusíme být. Tady jsme ještě nebyli. Pořádně proskoumaný. Ale jak je uřvaný. Tady je další kokon. Tohle fajti taky. Zkusíme jinýho. Toho komandra. To taky ubírá dost, ale.
Tak. Sebrali jsme kokon. Ale. Tady jsme ještě nebyli. Musíme to tady prohledat celý, no. To a těch pavuků tady je fakt jako hodně. Tady, to je vlastně ta slepá místnost. A tak aspoň máme levely. Tak. Pokračujeme dále. Přemýšlím, kam to vede vůbec. Tady je další kokon. Takže tady jsem ještě nebyl. Teď momentálně. Ty ale dáváme neskutečný šlupy. Tak, kokonek. Tak, máme to splnění. Ale, kdo pak tady na nás zautočil? Já ti pomůžu a ty pomož mě. Teda plošnej damage asi. Kaš. Jo, nearby, aha. OK, takže ty, co jsou blízko, jak jim to taky dá poškození. Tak to se hodí. To se mega hodí. A hezky syčíš, smraďo, pojď sem. Tak. Máme level 9. Tady nic není. Ale dalo by se tam jít, ne? Ne, nedá. Tady další pavouk, tak ho zabijem. To ale nekonečný souboj s pavoukama, fakt že jo. Jsme čističí jeskyň. Jo, tady spadnem dolů, tady už jsme byli. Zlomím si nohu, to je taky reální ty o ty hře. To je hustý. Tak. A teď kam, dámy a pánové? Kde jsme teď? Tady. Tady asi nemusíme už bejt, teda. Podíváme se teda na mapu. Ne, tady už bejt fakt nemusíme. Aha, my máme jít sem dolů, tak toho jsem si nevšiml vůbec. No ještě se tady podíváme v okolo. Heralda války. Ale tady je nějaký hunter. A něco sbírat tady musíme, to jsme sem nešli jenom kvůli tomuhle úkolu. Aha, nějaký nový pavouk je tady. A kde pak ho máme? Nemáme místo, musíme to prodat. Ale lidi, já fakt koukám, jestli tady mám něco dělat. A tady už fakt jenom není, tady už je jenom tohle.
Tohle je splněný. Kde to je prostě? To máme, no, tak to projdem. Jdeme, odevzdáme úkol, no, uvidíme, co dál. No, on když tak může tam fajtit a odláká aspoň jejich pozornost. A teď mi to začalo sekat trošku. No, každopádně odevzdáme tady ten úkol. Jasně. Zase pavouci. Aha, tady je další potom. No tak nejdřív uděláme s těma pavoukama. A pak už bych to asi ukončil, dámy a pánové, protože už je strašně moc hodin. Ještě prodáme ty věci. No, tyjo, to je věcí. A tady mám nějaký dáreček. Oh. Outfit, jo. No, já to jenom proběhnu, protože jich je tady moc. Máme se stejně dostat zase jenom do té díry. A tak kde? Násrat. Tady, že jo. Jo. To se nepotřebuji tady bojovat s tisíce pavoukama. Tak. A cože tady mám dělat? Jo, zabít toho bose. No ale kde byl ten boss? Máme si rovnou pro něj, protože už jsme docela velký level a nepotřebuji tady s nima fightit. Tady ne. Já vím, že byl v nějaký místnostce a už vím kde. Musím jít tudy. A pak tady, jo. Jak si čí smraďoši. Tady byl ten pavouk. Ne, tak tady není. Tak je na druhé straně. No, vyhýlujeme se. Že by byl tady. Ne, já jdu úplně blbě. Na druhou stranu. Tady. Jo, už dobře. Healing. Nechte mě bejt. Já s váma nehraju. Dobře, že to můžu procházet aspoň. To těch je. Tak je zabijem. Musíte si, že jste tvrdáci. Tak pojďte. To ale už bych potřeboval ten heal. To ale ubírají pěkně už. Je hodně. Ale už neubíráte tolik. Jo, pěkně jsme je zabili. Tak a vyhýlujte se. A jdeme na toho bose. Tak pojďte. Nejdřív je tady vybijem.
Tady by měl být ten boss. Že jo? My jsme toho bossa zabili už předtím. Jsme tady neměli co dělat. Jo, ale pěkně pojď. Heal. Co mi tady ten pavuk otravuje? Umři. Ty ono zabil toho pavouka. To bose, super, ty mi pomáhá, to úplně, úplně jiná pomoc hned. Tak. Paráda. Teď jsme tady dole. Aha. A musím jít sem k té bráně. Tak tam jdeme rovnou. A už bych to potom ukončil, až odevzdáme ty úkoly. Že už je toho hodně dneska. Přeskoč to. Tady je vlk, půjde po nás. Nepůjde. Jo, ale grafika té hry na to, z který té doby, tak fakt super jako. Fakt se mi to líbí. A nechápu, jak jsem to mohl zapomenout prostě. A hlavně, že to moje první video má úplně... Na to, na můj kanál to má fakt super sklídnutí. Tak, tady mám něco udělat. Jo, tady je ten lootbox. Je tady u něj prase, tak pojď. Šestka si myslí, jak je frajer, ne? Ale má skoro stejný života jako já na devátém levelu. Tak. Máme úplně všechno hotový. I hope. Jo, už mi to tady svítí. Takže jo, naportíme se. Tak se naportíme, sám to ještě furt načítá. Ještě 37 minut, ty kráso. Tak jo, tak jdeme to odevzdat. Ale fakt by mě zajímaly ty peti. House, skill, reputace, kosmetický outfit, jo. Aha. Tak jdeme. Tady furt něco dostávám, nechci navštívit store. Dostal jsem nějaký pointy, jo. Aha. Jaký questík můžeme zase dělat? Ale tady máme... Tady máme úkol. A těch úkolů je tady hodně. Stráže. Tak tady odevzdáme úkol. Jasně. Tak to by bylo. Ještě tady pro tohle týpka jsme dělali úkol. What do you need? Helmu potřebuju. Olala, co to je? Co jsem si to vzal takovou čepičku? Takže jo, každopádně lidi, doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, popřípadu odběr. A kdybyste chtěli další tento díl, kdybyste chtěli další díl z této série, tak si mám vůbec žádný problém, protože tahle ta hra mě fakt neskutečně baví. Takže jo, takže se mějte a zatím ahoj.